Tak teď je tady taková písnička pro všechny ty, co byli na vojně a nebyli třeba tady, to byli, měli to kousek. U těch třeboňských kasáren, tady můj kolega, pan profesor, tak ten sloužil v Klatovech, že jo, Pepo? Ten sloužil v Klatovech, je to, já vám ho představím, je to pan Josef Tíkal a je to ředitel hudební školy ve Gdyni. Ale přátelé, já na něj musím prozradit, on na tuhle tu housku nehraje, jo? On je vyučený na tubu a na basu. A je to dneska jenom na záskoku, takže tak, ale snaží se, že jo, hraje mu to dobře. On je to teda můj syn, víte, tak. To je Baron Prášil, ten náš bubeník. Tak, chlapci, začněte si. Zakřik s tím, to myslím, že asi už poprchává, že jo? A už je ponechá. Ale tak někteří jste schovaní a ty, co nejsou schovaní, na holce jmou dešník, ne? A ryť neprší. A je tady něco z Domažlic. Přátelé, Mrákovská hospoda. Se do ní půjdu, šenkýřovat dceru, mám
velká parádnice, dala si vyšívat, na záda zajíce, dala si vyšívat, na záda zajíce. Na firtouše klišku a vy každý pozná prákoskou šenkýřku, a vy každý pozná prákoskou šenkýřku. Tak dámy a pánové, teď vám zahrajeme, jmenuje se to Venkovský valčík, hudba Ladislav Kubeš, ale vy určitě budete vědět, že jsou to, nezlobte se, rodičové. Já se pořád toulám.
Teď je tady jeden pan vojenský bubeník, napsal pro nás Spadla mě šavlička, je to chodská lidová úprava. Jo, pan Hranaj. Thank you.
Takže na přání naší zpěvačky, protože ta je z Tlumačova, přátelé, tak nad Tlumačovem je malý vršík. Thank you.
to je můj synovec. Postuj, koníčku. Žádnej neví, co jsou doma lžice. Žádnej neví, nemáme doma lžice a proto raději s klukama. Jíme jídlo rukama. Já bych se zároveň hned s váma rozloučil, kdo vám dneska hrál. Hrála vám Horálka z doma lžic pod vedením Pepi Kumaríka. Zpívala paní doktorka Magda Hrušková a pan inženýr Honzík skládal. Já bych taky rád z tohoto místa poděkoval zvukařům, přátelé, protože když je dobrý zvuk, tak je i dobrá muzika. Takže pánové, klobouk dolů, je to vaše profese, děláte to dobře.
A já ještě musím říct, že ten, kdo vás dneska celý den provázal slovem, byl Jirka Jánský, Přeštický Kanec. Malý už, já ti děkuju. Takže kdybyste dámy měli některá zájem, tak se můžete potom domluvit. Já, my tam máme u kostela takový ty kamenný prasata, jo, to je symbol Přeštic, jo. Takže, ne, Přeštický prase, přátelé, je vyhlášený, jo. Ale už je jenom v zoologické zahradě. Takže žádný neví, co jsou doma žlice. Ještě jednou nashledanou a poslední písnička. Hurá! A můžete zpívat s náma. Thank you.
dechová hudba socka z Domažlic, Horálka, a těšíme se někdy příště na viděnou, na slyšenou. Zůstaňte zdraví, přátelé. Hráli jste nám a zpívali nádherné písničky celé dopoledne.